Dnešní videoblog bude tady ze Křtin na koupališti. Jsme zde úplně sami. Co? Úplně ne. Úplně ne. Ještě jedna paní tady plave. Je tady jedna paní. No, tak se podíváme. Pavečko, už to pouštějou. Už to pouštějou. Simona, musím si dát plavky. Pavečko, tak si dej plavky, ne? No a motorky tady jezdily. Hned vedle. Na fůhodu jsem říkal, že to tady nebylo přeplněné. A tak pár záběrů tady mám. Dívejte se, jak... jsme to tady využili. Tak co? Jaká je voda? Studená a žádná. Cože? Studená a žádná. A ty kámo, ještě jdeme do toho. Ještě jednou jdeme. Okej. Studené jdeme a žádná. Podle údajů měla mít teplotu 23 stupňů. Já si budu potopit. Jo? Dobrý. Já si potopit toto. Tak já myslím, že takové využití koupaliště jenom pro nás mít vlastní bazén, vstupné stálo 150 korun. Kompletně. Jo, dobrý. Pojď tady, za nás, za všechny. Jo, dobře. No a všechny atrakce fungovaly. Sice Šimon říkal, že tomu tady chybí tobogán, což u nás v Blansku máme. Ale i bez toho tobogánu to je docela zajímavá možnost, jak se trošku v létě ochladit. No a že bych... No. Tak tam skoč, počkej, tak skoč tady. Tam si budeš káka koukit. No, tak to zkus. No, tak nám Šimon ještě něco předvede. Tady jsou bublinky. Pojďka, pořádali tady u něj. No, tak ukáž. Skočíš šipko? Tady je doprostřed, já tě natočím. Jak skočíš bombu. Skočíš salto? Co? Umíš salto. Umíš salto? Jo. No tak ukáž salto. No toto, jak to bylo hezký. To bylo salto. Honem ke kraji. Zachraň se, kdo můžeš. To se bych možná povedl. To nevadí, ale když budeš trénovat, tak se to zlepší. By to taky šlo v tom stejným čistě. Zkus to bez těch brejlí, to bude lepší bez těch brejlí. Ne, to není lepší. Ne? Tady a mě pak bolí od sebe, tady tady je taky... Bolí od tě oči? Tak ukáž to. Skočil a i salto. Ne, to se mi nepovedlo. Já zůstá teda na tom, kdo budu zkusit. Na druhé straně je menší hloubka. No právě, tak na to. Jo, tam je menší hloubka. Jo, tak já jdu za tebou teda. Ty myslíš tady? Jo, ale nebudu dostat tam. Ne? Tak skočíš normálně. Jo. Tak já se budu dívat. Já ti dám komičku. To je dobrý, on to skočí.
Pozor. No. Tady normálně dosáhnu, dívej. Jo, tady babička dosáhne. No, tak ukáž. Dobrý. Až na dno. Ku. Ježišmarja, jsi mokrej. Já jsem mokrej. A koupaliště ve Kstinách je super, protože tady nikdo další není, i když teda jenom pár, no, ale užívali jsme si to dneska.